Přátelé, kamarádi, tak jak jsem slíbil, teď tady mám krátký video, nebo já nevím, jak bude krátký, jak bude dlouhý. Mám tady video, který věnuju fukačkám. On se to nezdá, ale fukačka je vlastně taky větrovka, protože to pohání vítr z našich plic. Ono je to takový dobrý doplněk domu na zahradu, když vás soused prudí, nebo když vy prudíte souseda s tím, že si zastřílíte ze vzduchovky. Ono vysvětlovat sousedovi, že to má jenom 16 žaulů. Samozřejmě nejlepší vztahy se sousedem jsou ty kamarádský, ale občas narazíte na souseda, který je takzvaně blb a bude na vás posílat policajty, i když tam střílíte se sláví 618, která má zbídou 3 žaulů, ale vysvětlujte to policajtům. Když to foukačku, mám foukačku, tečka. Takový dobrý základ pro foukačku nebo po foukání na terč je tato foukajda od firmy Cold Steel. Jednodílná trubka, je to v ráži 357, takže 9 mm. Američani se prostě vyžívají v tom používat tyhle čísla. Základem balíčku je něco šipek, doporučuji si dokoupit balíček s 50 se 100 šipkama. Věřte, že když ji dáte do trávy, budete mít problém najít. To chce fakt skoro šipka. To je takový fakt dobrý základ. Průměr 9 mm, bez problémů to ufouknou děti, ženský. Pokud chcete lovit, ačkoliv je u nás, myslím, lov foukajdu zakázaný, tak si můžete koupit takovouhle foukajdu, opět od firmy Cold Steel, je dvojdílná. Foukajda se půlí v polovině, ku podivu. Rozpůlíte foukajdu na dvě části, ono ji taky koupíte, protože přece jenom líp se převáží takovýhle balíček. Můžete to nosit klidně v baťohu, je s tím hafo srandy, hafo zábavy. Vhodný terč se najde vždycky. Pokud to chcete myslet trošku seriózněji, tak nakoupíte 3D terče určený pro lukostřelbu. Je teda, jak jsem zjistil, největší vzdálenost pro šipku je myslím 27 metrů. Nicméně zase, v základu jsou šipky, tady jsou šipky s hrotem a protože střílím na sisál, tak se ty šipky z toho sisálu fakt blbě vydloubávají, takže jsem šel úplně ještě trošku dál. Koupil jsem si foukajdu od firmy Alex Bow, kdy je kompozitová roura uhlíková a k tomu mám uhlíkové šipky. Šipka železná s plastovou letkou nebo s plastovým trichtýřkem, jak to nazvat, má 6 gramů a chlup. Tohle má necelý 4 gramy. Šipka je výrazně delší a dílkou šipky si zkoušíte, jak jste na tom se stabilizací, nebo jak ustabilizujete šipku. Každý fouká s jiným švihem, s jinou energií. Já si to tady dám na, odkráčím na nějakých 10-12 metrů a ukážu vám, jak ty foukajdy makají. Musí je všechny tři. Zavostřím si na terč. Doufám, že mi do toho nezačne opětovně pršet. Tak. A jdu na těch 10 metrů od terče, jak jsem říkal. Tak. A nejdřív oskouším tu 357. Dobrý je ten podavač, ten držák na šipky. Jako chcete trochu cviku, já mám odfoukáno pár tisíc šipek a snažím se trefit samozřejmě střed toho sisálu. Tak, ještě dám jednu. Tak, vzal jsem to poměrně svižným tempem.
A teď odzkouším tu 625. Blow pipe. A s těma oranžovýma ledkama. Já co jsem se koukal na takový, ty si to opravdu měj, tak na 15 metrů trefují víčko od PET flašky, jo. Já neříkám, že jsem tak dobrý, ale myslím si, že by to asi celkem šlo. A teď na tu samou vzdálenost zkusím foukaj jdu s těma uhlíkovýma šípama, 4-gramovýma. Asi popůjdu ještě o 2 metry dál. Teď jsem, jak jsem si přidal 2 metry, jak jsem přidal na výkonu. Ko? Všechno má svý pro. A všechno má svý proti. Ty uhlíkové šipky, ty fakt nesou libově. Ale já jsem získal 50 čipek a rovnou jsem jich 5 z toho vyřadil, protože nenesou hezky. Tak a ještě jednu. Tak. Tak se jdem podívat na to, jak to tam všechno vězí a visí. Tak. Jenom tak z legrace, ten sisál je dost utažený a přesto ta šipka, ta tenoučka do něj zajede 3 cm hluboko. Rozhodně bych nechtěl tu šipku držet někde do zadele, protože to asi bolí. Tak. No teď ty lovecký hroty, jak jsem říkal, je to sisal, takže ta šipka tam zajede dovnitř 6-7 cm. A když někdo řekne, to je houby lovecký, tak věřte, že jsem to zkoušel i fouknout jako si na kousek masa a jde to durh. To ten sisál je zloženě mnohem pevnější a víc odolný, ale no, tady ta šipka šla úplně durch. Je nám jedna zbyla, jedna červená, co jsem neviděl. No a teď ty uhlíkový, to je prostě pecka, že ty uhlíky jsou úplně rovňoučký a jdou z terče vydloubnout. A když si vezmu, že mám 3D terč, tak si ho neponičím tou žiletkou. Ta žiletka, co je na těch cold steelech, je fakt dobrá na lov, ale na to střílet s ní do 3D terče by se to asi úplně došvihalo. Něco odfoukáno mám, ale vidíte, že jako s tou krátkou 357 na 10 metrů to chodilo rozumně, tohle chodilo rozumně taky a tohle jsem si dal fakt asi na 13 metrů. Ale prostě můžu foukačky vřele doporučit. Zábava nehorázná. Stačí opravdu i ta obyčejná duralová trubka a k tomu řešit ty šipky. Ty šipky
Normálně si dají koupit, ale stačí v modelářském krámu koupit uhlíkovou tyčovinku 3 mm, z 1 mm tyčky uděláte 5 čipek, parády až dost. Sám jsem koupil 20 čipek a budu se věnovat tomu. To je to jenom ke Cold Steelu, k ohromné zábavě na léto.